Ota měl vážně pravdu s tím, co říkal. Tohle to se nedá, to je šílení. To je šílení, já bych kde sám dělat. A to máme čím na osu. Já jsem se těšila, že si konečně jednou vysvětlím. To se prostě nenaučím tohle. Vždycky to znamená celý. Celý ten text. Jo, to je fakt strašně, proč je toho tolik? Víš co, ale kdyby se to dalo aspoň nějak ovlivnit, jakože bychom si mohli vybrat, jakou otázku si vytáhneš o maturity. No, ale... Počkat. Možná znám někoho, kdo by nám s tím mohl pomoct. Zde je naše škola. Hlavní vchod, vedlejší vchod, parkoviště. Zde jsou maturitní otázky. Tak, tudy nechoďte, tam je pan ředitel. Musíme jít zadem, druhou stranou, tam pan ředitel není. To znamená, půjdem přes jídelnu, tam se to musí odkódovat. Zde hned u schodiště máme kódy. Tím pádem se nám to odblokuje a vy se pak schopni tou chodbou se dostat zde, kde je ředitelna. Tam jsou schované otázky. To je to místo. Zde jsou otázky. Tak, druhá skupina. Můžete vniknout přes schodiště do prvního patra, do informatiky. Tam nabourat systém, dostat se do sítě, to je ono. A potom, jakmile odblokujete, dostat se do sítě, odblokujete síť, ostatní získají otázky. A to je v podstatě všechno.
Takže 8 hodin můžeme začít. Já půjdu pro prvního. Tak, Marek Poštulka. Marku, pojď za nami. Dobrý den. Tak, pojď tam otázku. Tak, co pak jsi vytáhl? Jednička. Tak, pojď se posadit. Tady na potítko. Tak, jednička, koukneme se. Jednička. Tak, rozumíš otázce? Jedničce. Krteček. Tak, Marku, můžete. Tak, co jste si vytáhl za otázku? Vytáhl jsem si krtečka. A takže bych asi začal povídat, jestli můžu. Krteček, často označovaný zdrobnělinou, jen jsem právě zmínil. Je to známá kreslená fiktivní postava od našeho umělce Zdeňka Millera. Poprvé je znám od roku 1957 díky první knize Jak krteček ke kalhotkám přišel. Tak, Katka? Tak, Katko. Týden. Pojď si vytáhnout otázku. Jaké máš číslo? Jedna. A, zase jednička. Takže otázka je krteček. Tak, já myslím, že to otázce asi rozumíš, takže se začni připravovat. Já tady zapíšu. Zase krteček, no prosím. Mezi další díla patří třeba krtek a orel, krtek a hodiny. Třeba krtek a robot, nebo krtek a uhlí. Takže krtek a houby, nebo krtek a maminka. Takže pojď si má vytáhnout. Jaké pak si vytáhneš číslo? Jedna. Jedna. Tak, jednička. Máme jedničku. Tak další třeba krtek a sněhulák, nebo krtek a zajíček. To už bylo asi dneska všechno, no. Myslím. A moc povedené výkony. A úplně nakonec bych vám chtěl všem poděkovat za vaše výkony u maturitní zkoušky. Opravdu se nám nikdy nestalo, že by nějaká třída kompletně celá odmaturovala s vyznamenáním. A možná symbolicky bych chtěl říci, že právě tato maturitní zkouška, vaše maturitní zkouška, vaše výkony budou zlatým písmem zapsány do dějin naší školy.